Krásný den, já vás moc zdravím a já jsem vám chtěla předat takové tipy, co si zabalit do svých letních kufříčků. Já před necelými 14 dny jsem se vrátila z letní dovolené a zabalila jsem si mimo jiné krom ranní a večerní rutiny, to je samozřejmě základ a samozřejmost, ale Ameriky nabízí i takové doplňkové přípravky, které jsou top právě v tom letním počasí. Čím bych chtěla začít, tak je určitě tato novinková a je geniální maska krémová bez oplachu. Kočky, já jsem ji vlastně, když jsem to pak počítala, tak jsem ji tak cca používala 4krát denně při své ranní péči, potom vlastně po obědě to jsem měla lokálně, potom než jsme šli na večeři, jela jsem lokálně a večer při svý večerní rutině. Když jsem měla lokálně, tak takový ty oblasti, co se týče čela, nosu, ramen, tak aby jsem se neolupovala a abych byla opravdu hydratovaná, protože nevím jak vy, ale já vždycky prostě, když jsem u moře, potom se koupeme v bazéně, to sluníčko, tak ta pleť prostě dostává doslova záhul a je potřeba dodávat zase jiné doplňkové produkty. Takže tato maska mě úplně fascinovala výsledkama, který dokázala a dokazuje ještě doteď, protože já se neolupuju, pokožka byla sklidněná, krásně hydratovaná a protože obsahuje glycerin, tak právě i po tom opalování, po tom sluníčku vás krásně sklidní. Takže toto je za mě top přípravek i nejen na letní dovolenou, samozřejmě, že ji používáme i mimo letní tyto dny, ale co můžu doporučit, zabalte si ji sebou, protože za ní budete neskutečně šťastní. Můžete na jakýkoliv i suchý místa, takže jsem mazala i dětem, takže za mě úplně geniální záležitost. Tak, co se týče vlastně ještě té péče, tak máme celkem 3 přípravky na sluneční péči, které přibaluju pokaždé, když letíme na dovču. Používáme to celá rodina, včetně dětí. Jako první, co vám chci představit, tak je vlastně gel po opalování, obsahuje extrakt ze zeleného čaje, takže krásně vám sklidní pokožku, je tam glycerín a nádherně se roztírá, nelepíte, krásně se střebá do vaší pokožky a pleť a pokožka na celém vašem těle je sklidněná a krásně hydratovaná. Je to velké balení, takže určitě to nevyužijete jenom na jednu dovolenou, ale na vícero. Takže tady máme gel. Pak tady mám 50 z SPF, je to na tělo i obličej, je to jemná krémová konzistence, krásně se to roztírá, zase nelepí to a je dobré po 80 minutách, jako u všech opalovacích krémů, obnovit znovu tento krém. Je voděodolný, takže ho nesetřete hned, když skočíte do bazénu a osušíte se. Skvělá záležitost, miluju ho. No a dalším přípravkem je minerální krém na obličej s 30, takže když chcete